Další pecka, kterou jsme na streamu mohli obdivovat, byla krásná mlhovina Messier 16, známá jako Orlí mlhovina. Ta leží v souhvězdí Hada, respektive v části zvané Ocas Hada. Název dostala podle jejího vzhledu, který má připomínat orla v letu. Část mlhoviny, nazvanou sloupy nebo pilíře stvoření, řada z vás jistě zná z úchvatných snímků Hubbleova nebo Webbova teleskopu. A jak to tak při astronomických pozorování bývá, tak sice jsme se na mlhovinu dívali živě, ale ve skutečnosti to byl pohled do pravěku, protože světlo z ní k nám urazilo cestu dlouhou okolo 6000 světelných let. Mlhovina obsahuje mladou otevřenou hvězdokopu a jak to u těchto mlhovin bývá, i ona obsahuje hvězdné porodnice. Jednou z nich jsou právě úchvatné sloupy stvoření, které formují větry mladých hvězd. K tomu, abyste mlhovinu spatřili, budete potřebovat dobrý výhled na jih, ideálně oblohu nerušenou světelným smogem a pomoci si budete muset alespoň nějakým teleskopem. Čím větší, tím lepší. Pokud máte, zkuste to okolo 22. hodiny. Teď je na to ideální čas, protože nám tmu neruší měsíc. A pokud ji nenaleznete, při brouzdání v Mléčné dráze určitě naleznete řadu dalších zajímavých objektů. A já se budu těšit, že si je zase brzo ukážeme na streamu.